Jenom jednu ruku, ty dvě ruce to matou. Levou rukou. No, víš, ty víš. No tolko má to. Pozdě. Profi. Gratuluju. Ta hra, co se ovládá tím mluvením na tom PS2, že taky prostě ty příšery čekají 2 hodiny na to, než se zastřelíš. Protože ty musíš říkat, Lee Road, turn left, right, turn right, reloading, shoot, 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 where should I aim, shoot, red eye, reloading.